Ahoj hradečáci, počas jsme opět tady. Dnes si budeme povídat o tom, jak náměstek Řádek pravděpodobně obchází radu města. A jak? Přes svůj odbor potichu posílá peníze spřátelené firmě. A radní ti o tom nic nevědí. V dubnu předložil náměstek Řádek radě města bod číslo 46 pod nenápadným názvem Konzultační činnosti v oblasti udržitelného rozvoje a optimalizace ekonomické prosperity města. Šlo o zakázku za 500 000 korun pro společnost Futura Invest. Jejímž majitelem je Vít Zeman, úzce napojený na Frank Bold, který pro naše město připravuje kontroverzní zásady. A také je členem TOP 09. A existují podezření, že právě tato zakázka měla pokrýt navýšené náklady na tzv. Zásady od Frank Bold. Toto podezření měli pravděpodobně i radní z Pirátů a ODS, a tak tento bod Řádkovi neschválili a z rady ho stáhli. Náměstek Řádek však svůj tlak na městský rozpočet nevzdal, ba naopak. Již v květnu byla šéfem odboru rozvoje města, tedy odboru, kterému šéfuje náměstek Řádek, podepsána se společností Futura Invest SRO smlouva s velmi podobným názvem v celkové výši 240 000 korun. A teď to nejdůležitější, ani samotní radní o uzavření této smlouvy vůbec nic nevěděli. A teď mi hradečáci řekněte, není tohle obcházení vůle rady města a politická arogance? Nám se zdá, že je. Tak se zase mějte.